Takže čus bus, zdravím vás Baltazaru, mého dalšího let's playe z Assassin's Creed 3. Jak vidíte, mám pořád 15 level, vůbec nehraju za kamerou. Protože Assassin, jako je to dobrá hra, ale abych se pravdu přiznal, spíš hraju single playera, protože ten mi baví víc než ten multiplayer. Ale točit ho budu určitě, ale spíš ho budu hrát jenom tak, aspoň uvidíte celý můj vývoj. Každý týden si ho aspoň jednou zahraju určitě, protože musím točit videjko, že? A uvidíme. Možná teďka stihnu jenom jednu hru, protože celkem spěchám a chci ale dát Assassina. Ale uvidíme. Čeká se na dva hráče. No. Zatím se můžeme koupnout, co tady máme za nové věcičky. Looking for game sessions. Příběhová linie. Počkat. Ej jo. Tak nás to koplo. A new player has joined the game session. A paráda, už jsme ve hře. A new player has joined the game session. A vyberem si třeba... počkat. Ej jo. Třeba tohohle bychom už mohli zkusit konečně. Ano, máme ho, paráda. S ním jeho otvírákem na konzervy, to bude epické. Všem se tady vysmějeme. Tak, musíme počkat na spoluhráče. Možná budu mít trošku lagy, protože teďka akorát renderuju Metina. Mám už natočené Metina, takže v pondělí určitě bude videjko. A... vlastně ve středu bude lolko, v pátek se Assassina, už to začne takhle jezdit. No. Možná někdy časem přijám tu hororovku, ještě jsem se s kamošama nedomluvil, takže jsem mu nehrál. Jo, a můžeme začít teda hrát. Škrt. Jo. Musím si trošku vzpomenout na ovládání, opět jsem si vzal své blbé schopnosti. Ale nevadí. Šup nahoru. Svůj cíl zatím nikde nevidím. A je tady nahoře někde. Ale mám lagy. Aha. Ne, jako až tak nahoře. Ne, počkat. Na šup. Vidíte mě někde. Mám ho zamířenou, ale... Ježiš, to jsem udělal, jsem nechtěl. Pust se, sakra. On se mi nechce pustit. Ty vole, tak co je? Asi jsem mi zbláznil. Oh, aleluja. Tak, paráda. A můžeme opět... Tak to je, on je retardovaný. Ty vole. Co to kurva je? 30 seconds remaining. No do prdele. Aha, jo, tak zatím jsem použil všechny kouzla. Ježíš Maria. Chápete to, lidi. Nic, musíme. Počkat, to je jako... Už jako konec hry, nebo ty, prostě já nemůžu zeskočit. Ale skončili jsme osmi. Omlouvám se, tak to dám ještě určitě další hru, protože nevím, co to bylo, jako. Prostě nemohl jsem slíst, nevím, jak to. Ale, nevadí.
Tady tohle bylo trošku fail, ale doufám, že další hra se nesekne tam znovu. Další hru jsem za našu oblíbenou hospodyní. Sexy hospodyní, správně řečeno. Dáme si jádro a nimu. A uvidíme. Pokud si vzpomínám dobře, minuli jsme na tu krasavící hospodyní koupili nový nůž. Takový jakýsi zelený, pokud vím. Takže uvidíme, jak to za ní půjde. Pokud mu teda někdo nečmelzne do toho dobí. Tak, hra za chvíli začne. Ano, hrajeme jádro animu, paráda. Aha. Takže hra brzy nezačne, nevadí. Nebo začne. Ano, tak nakonec začne. Tebe chci. Tebe chci. Ale... Tak co je... To mě jako všichni tady vyžrali, nebo co, sakra? O. Ne, takže já už vím, co s tím, já mám akorát takový lagy, že mě to jaksi nestíhá počítač brát. No. Ale nejdřív se všem vysmějem samozřejmě. To je základ celého Assassinu, umět se pořádně vysmát. Tak. Hra by měla tedy každou chvíli začít. Tak. První kill. Byl nám zobrazen další. Au. Ale... Aspoň čestná smrt, taky se počítá. Tak. Jdem na další cíl. Počkej, to po mně jde další pro nás, to dva to víš. Ten bude asi první, ne, tak druhý. Takže jdeme znovu. Třeba se nám konečně podaří někoho zabít. Tady už nechci moc běhat, aby mě neviděl. A ah, sakra. Aha. Oh, krásný pohled. Škoda, že tvůrci Assassinu to neudělali víc do detailů. Ale nemůžeme chtít všechno, že? A počkat, už mi asi... Paní mě asi mi zahlídla. Ale hned jde po mně. No.
Utíkej. Utíkej, Foriste, utíkej. Tak. Ale. Biskup mě dohnal. No nevadí. Valíme si pro další kill. Mně se tady tahle mapa docela hodně líbí, abych pravdu řekl. Opět mám tu blondýnku. Všichni víme, že je to tady tato. A... ale... ale tak já si do ní aspoň kopnu. 50 bodů lepší než drátem do oka. No ale já jsem utěl přímo do cesty. No a nějak se mi nedaří, sakra. Asi to budu muset začít hrát, abych to tady jen tak nefejlil. Takže náš kontakt je někde na druhé straně, takže si to tady v pohodě rozběhnem. No, ale děkuji. Takže si počkáme na další kontakt. Počkat! Někdo po nás jde. Vidím ho. Nevidím. Ale je tady někde. Ježíš les. Počkat. O, tak to je fajné. Protože úplně čekám, že mě tady někdo... a. Dobré to! Není! Ach jo. No už jsme čtvrtí, jo. Pomaličku se propadám. Teď jsem se pomstil, taky mě běhl krásně do cesty. Ale moc těch bodů jako nedostávám, bych pravdu řekl. Musíme počkat na další kontakt. Ale já jsem za prvý ztratil kontakt a ještě mě za druhý někdo hodí. Což není vůbec příjemné, ale zkusím na tady svou pastičku. Počkat, já jsem ho jako zabil. Pěkné. A ta už o mě ví. Jsem myslel, že ho musím ochromit, ale ta moje bomba byla asi příliš silná na něm. Můžu týpat, sakra. Ale! Tak to nebylo hezké. Ale ještě po mně někdo jde, sakra. Takže já bych měl začít utíkat. Utíkej. Šup, šup, šup. Tady pěkně poskákám zdi. Nahoru. Není čas. Tak rozhlédneme se, ano. Opravdu vás tu někdo honí. Pěkně mě propíchl. Až se mi z toho zamlžili brýle. Nevadí. Ne? Je tím, že nemá svou postavu určitě. Do prdele. Co zde někdo po mě a skrajně kvůli nikomu nezabiju.
Cože? To není fér. A... Ach jo. Už jsem pátý. Z takhle stočí, skočím osmi. Skončím osmi. Přesně tak jsem to chtěl říct. Ale my se tady... A... Cože? Zase jsem mi tam pěkně napěhl. Kurina, taky bych chtěl, aby mě takhle někdo nabíhal na killy. Počat. Pokud se nemýlím, tak tento muž mě hodí. Nehledej se v tom žádný dvojsmysl. Prostě obyčejný. Kde je? Ale dobré by bylo, kdybych možná hledal nějaký ty killy, že? Aha, on je konec už. To asi to moc už nestihnem. Aj. Tak aspoň krásný skok jsme si dali nakonec. A skončili jsme šestí. Tak to jsem pěkně pokazil na to, že jsem byl třetí. Ale tak ho dařit si vždycky nemůže. No a tak já se s vámi prozatím loučím. Tento asi jsem byl kratší trošku, doufám, že vám to nevadí. U dalšího Assassina se držím určitě díl, abych vám to vynahradil. A já se s vámi zatím loučím a uvidíme se u dalšího videa, který bude z Metinu. A myslím, že na ten Metin se bude tady celkem těšit, protože jsem udělal konečně video, který jste tady chtěli. Takže já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa, takže zatím zdar.